Co teda dnes uvidíte? Takže postavíme nějaké další místo. No a už ty začneme dělat nějakou tu střížku, střechu. Budeme mít tu. Takže došlo k tomu, že jsem to ještě zvednul o další 4 bloky nahoru. A to o tu tmavou terakotu. Takže to teď vypadá takhle. A budeme pokračovat dále tím, že si sebereme tmavé dřevo. Tady máme několik stromů, který prostě zkosíme a budeme mít tmavé dřevo. Tmavý doby pokosený. Sbíráme nějaký saplingy, nějaký jabka. Zasadíme zpátky. Takže saplingů máme dost. Tak. To tady popadává. Tady dáme ještě třetí ten stromeček a můžeme pokračovat dál. Jenom dokonce zbyde sapling. Pak se vylezte na ty mangrovy. No a pokusíme se tady dostat nějaký mangrový dřevo, který je červený. Zkopal jsem mangrovník, takže postavíme nějaké další místo něj. Úspěšně tady doufám vyroste. Přinesl jsem si nějaký šalkr, ten jsem si tady položil. Vzal jsem si z něho teda nějaký to dřevo. No a vydáme se teda nějakým způsobem udělat z toho dřeva nějakou podlahu, ale pravděpodobně ta podlaha by měla být světlejší. Takže si ještě vezmu světlý dřevo. Takže jsem vzal smrk. No a teď teda budeme dát smrk tady takhle. Budeme spíš nejspíš chtít ten holej. Takže doufám, že nám to takhle krásně vyndé. Takhle bych teda chtěl nějak ty udělat ty krovy. Takže začneme dělat střechu. Jo. Takže udělám si takhle krovy. No a tady samozřejmě taky. Tady nám to bude jasný, tady, kde je tady takhle poluka, takže takhle, ano, s tím, že tady budu chtít taky na konci ten vyčuhující jeden blok a teď na druhou stranu taky. Tak, aby to bylo souměrné. Tak. Ještě bych chtěl takhle, z každého toho bloku, takhle dostat prostě takhle. A tady z tohohle takhle, jo. Aby to vypadalo
spojeně. Tady taky. Všechno by to mělo do sebe vždycky zapadnout. Takže by to nemělo být problém. A potom to dřevo musíme všechno oholit. Takže takhle. A tady. Takhle. Tak. Aby to vypadalo jako krovy. Tamhle ne, to už je moc nízko. Tak. Takže ještě bych tady měl mít nějaký smrkový. Jo, mám tady dobrý. Takže to můžu propojit. Tak, tebe teda taky dáme takhle. A tady by mělo být tenhle ten blok. Takhle, aby on vystupoval tady. Tak. A ještě by to mělo být tady na tu stranu teda. Takhle. Tak. Tady už stavět můžeme. Takže to je v pořádku. A tady vlastně taky. Přesto stavět můžeme, tak to je taky v pořádku. Takže tady jsme přes, tady nejsme přes ještě. A už je moc. Tak. A tady ještě musíme propojit tyhle ty bloky, tak. Takže to by měla být nějaká základní struktura té střechy. S tím, že teď si teda tady tmavím. Takhle to vyplníme. Je nám to tady takhle hezky. Tady je to asi jedno. Tak. Tady takhle tmavím. Co to můžeme doplnit? Tut, tak. Tak tady taky. Tut. Tak, a jenom takhle. Musíme takhle. Takhle. Tak. Takže takhle by to mohlo vypadat, jo. Uvidíme. To bude vypadat, no, myslím si, že to bude dobrý. Teď to teda všechno odkuříme. Takže. Takhle. Půjdeme. Dáme tu kůru pryč. Tady z toho krajního. Tady taky. Tak. Tak. Teď z toho hlavního předního taky, jo. Tady odsud. Tak.
A tady odsud taky, jo. Tady to má jdu taky bez kury. Tak. Tady taky. Tak. To si myslím, že je OK. No a... Dělal jsem si půl bloky, boli panely, a teď to tady vysadíme panelama, vezmeme nejdřív ty tmavý. A těma bych to chtěl teda vysadit tady takhle do toho půlkruhu. Tak. Tady do toho kruhu takhle. Aby ten tmavý kruh znázorňoval tohle. No a... Jakoby konec. A zbytek uděláme z toho světlejšího dřeva. Takže... To bude plán. Jeden, dva. Dobrý. Jsem ten spadnul dolů. Já jsem to chtěl zkontrolovat, takže tam ještě musím nahoru. Než teda bude tma, tak to zkontroluju. Jestli to v pořádku. Tak, takhle, tady to máme dobře. Tady to vypadá taky dobře. Tak, teď to vypadá taky dobře, jo. Tam je to taky dobře. To máme dobře. A jdem se teda vyspat. Takže teď jsem tady ještě položil pár bloků takhle, abych měl tu základnu toho nějakého vnitřku. Nevím, jestli by to nemělo být spíš toho normálního, ale nicméně tady to teďka vyplním. Takhle. Jasně, takhle ne. Takže si vylezem nahoru. Tak. A celý to tu vyplníme. Jasně, tak ty určitě ne. Hlavně mi nespadni do toho. Už tam je. To jsme teda nechtěli. Takže takhle. Se nám to určitě bude dávat líp. Dokupy, tak. Se musíme hupsnout. Tady. Vylezem nahoru. Tak. Já myslím, že teď už to půjde dobře. Takhle. Tak. Odkopnout můžu vždycky. Takže. To bych jako problém neviděl. Nevím, jestli jich mám dost, těch panelů. Proto, abych to tady mohl všechno zaskládat. Nicméně tady mi chybí ty tmavý ještě. Takhle.
položit. Jo, to jsem přehnal. Tak. Takhle. Tohle si tady nechám nahoru jako výstup. To by být problém neměl. Tak. Tamhle to bude samozřejmě problém odkopnout ty dva. Nicméně tady potřebujeme na tyhle, tenhle, tenhle, tyhle odkopneme. Tak. A tady si přiblížíme takhle. No a já teď vyplním ten zbytek, pak se ozvu. Tak a máme to. No a už tady můžeme konečně běhat zatím. Takže tak nějak bych si představoval tu základnu pro to naše dovádění, jo? Tady pak tady teda uděláme. Takže tady nemusí vlastně nic být, tady to klidně může být, mohlo být to větší. A já bych tady chtěl teda 2, 6, 7, to asi stačí jako domeček nějaký, nebo nějaká pozorovatelná, takže 7x7 bych tady vyplnil teda první, bych to vyplnil takhle nějak bílou vlnou a pak by se vidělo a začalo by se to obstavovat kolem, ano? Takže uvidíme. Já jsem si teda vzal bílou vlnu. Jo, a takhle si to teda vystavíme. Krásně. Nemáme tady žádný problém vlastně s tímhletím a buď to tady teda doplníme bílou vlnu dolů, anebo tam doplníme ten blok toho. Jo, tady odsud určitě bych chtěl nějaký rádoby jakoby přístup. Já bych chtěl, aby ta bílá z toho, ona stejně nebude vidět úplně, ale dole by mohla být vidět. Takže já bych chtěl, aby z toho vystupovala. Takže to vlastně tady takhle dva bloky vždycky budeme doplňovat. No, tak takhle ne. Takhle ne, no. Takhle ne. Takhle bych chtěl, aby se to doplnilo vždycky tady. Tak, teď tady. Takže musíme útočit na tu horní část, tak. A tady ne, tady bych to normálně doplnil tím blokem takhle, jo. A dokonce ne tímhle. Ale bylo by fajn. No teď jsem ukop i to, co jsem nechtěl. Takže kdyby ten blok byl tady, ale určitě ne takhle, jo. Takže to musíme tady trošku změnit. Tak teď nám tady chybí blok, nevím teda který. Nicméně tady dáme tenhle. A teď teda tady dáme takhle blok, protože já chci, aby byl takhle blok. Jo, nahoru. A pak byla teprve vlna. Vlastně on bude ještě tady okolo. Takže to tady nemusím dělat. Prostě to vyplníme vlnou. Takhle. Jo, takže to odkopeme tu vlnu. Ať se nám to líp dělá. Nevím, čím se to kope líp.
uškama. Ušky nemám. Dávám si ten krompáč. Tak jsem to odkopal, teď to teda vyplním. Ano, bílej beton by byl asi lepší, ale nemáme, jo. Nemáme na něho žádnou farmu. Takže... Proto to děláme z vlny. Vlna je samozřejmě hořlavá, nicméně... Doufejme, že nám to nezhoří, takže takhle. No a tady samozřejmě budeme chtít vylíz nahoru, jo? Takhle. Takže potřebujeme ještě aspoň dva bloky. No, tak. To by mohlo být. Tak. A. Uvidíme, jak vysoký to budeme stavět. Ano. Takže zatím to vypadá takhle, aby jsme viděli, že se budeme podívat tady z té strany toho stromu, tam bychom mohli Takže takhle to vypadá z vrchu. Pak jsem tady vyskopal vlastně takovýhle otvory. Musel jsem teda ještě zvětšit dveře. O jeden blok nahoru, protože byly samozřejmě nízký, když jsme byli v půl boku. Aby to bylo ten spounovací. Tak, teďka máme teda vykopaný tady ty nějaký okýnka. Rádoby a můžeme se vrhnout tady na pokračování, takže si tady postavíme takovýhle schodky. Provizorní, který si pak budeme moct odkopat. A tady si uděláme teda ještě základnu, jo? Takhle. Z té vlny. Ať to máme kompletní. Myslím si, že takhle by to mohlo být jako základna. A můžeme dělat kolem toho nějaký dřevěný bednění, jo? Tady ne, tady určitě nechceme blok.
Možná bych do toho měl dát sklo. Nevím, jestli tam budu dávat tabulky. Asi tam budu dávat tabulky, nebo tam dávat celý bloky skleněný. To bude vypadat líp podle mě. S těma tabulkama, takže si pak musím udělat tabulky. Tak. Odkopal jsem si to ještě i tady na těch rohých, aby tady z toho mohlo to dřevo vycházet. A teď otázka je, který já to dřevo použiju. Na tu konstrukci bych asi mohl použít to tmavý. To by asi bylo dobrý, navíc ho mám víc než toho smrkovýho. Jo. 3, 4. Je to 5 vysoký. Takže... OK. Takže takhle 5. Asi se najíme. Ať se nám doplní nějaký to jídlo. Tak. Budu mít málo určitě dřeva, jo? Budu muset kopat ještě dřevo. To ještě moc nevyrostlo. To už je moc. Tak. Tady teda taky, jo. Takhle. Takhle 5, jo. A teď odsud. Musíme tu střechu jakoby spojit nějakým způsobem. Takže. Budeme potřebovat nějaký schody. Určitě bych to dělal tmavýma schodama. Jo. S tím, že to bude chtít i tmavé bloky. Jo, už bych tam dával i bloky, takže mám málo bloků, budu muset natěžit dřevo. Až si připravím bloky, tak se pak vozvu. Takže takhle musíme začít. No. Vůbec to nebyl dobrý začátek. Ale proč by ne? Tak, tak ještě. A ještě blok. Trochu jsem to uklidil v tom inventáři, abych se sem mohl krásně dostat. Takže tady si musíme dát půl blok. Z toho budeme vlastně vycházet, jo. A jdeme vlastně na opačnou stranu. Jakoby takhle. A nespadnem. Takže takhle, jo. My to potřebujeme ne poleno, ale prkno. Tak. A tady taky. S tím ale, že tady chceme teda takhle schod. Opět. Tady taky schod. A tady už chceme poleno, ano. Ne tam, ale tady. Tak, teď tady musíme skočit. Poleno musíme odkopat. Tak. A tady na tom chceme teda schod. Na ten schod chceme takhle. Z druhé strany tenhle ten blok, normální tmavý blok, ne, to chceme prkno. A opět schod z téhle strany. Tady z té strany už chceme jenom půl blok, si myslím. Takhle. A ne, takhle. To je moc. Takhle. A tady chceme schod, jo? Tak. No a...
Tohle celý přesuneme na všechny ty strany. A pak budeme pokračovat, jo? Takže tohle celý, tady si to teda ještě vyblokujeme. Tak a vykopneme, dáme si tam tenhle ten blok, tak. Jo? A to musíme teda přenést na všechny strany. Jo, takže až to budu mít, tak se ozvu. Takže jsem to vyplnil tou vlnou. Vypadá to takhle, uděláme tam ještě nějaký okýnko. Myslím si, že to bude dobrý. A vyplníme to teda nějakou tou, už ty začneme dělat nějakou tu střížku, střechu, uvidíme. A budeme pokračovat dál, jo. Takže takhle to zatím vypadá. Myslím si, že to nevypadá vůbec špatně. A až se to odekoruje, tak to bude OK. Jo? Tak. Takže jsem postavil ten základ střechy. No a teď budeme potřebovat světlou. Pravděpodobně to budeme dělat tou... těmahle... smrkovýma polenama. Takže... si připravím ještě nějaký smrky. No a začneme pokládat teda nějakým způsobem tu střechu, aby to trochu vypadalo, jo? Ale ještě předtím musíme vyplnit ten prostor tou vilnou tady. Takže ho prozatím vyplníme tady takhle. Takže vždycky tady jeden blok. Jo. Tady taky musí být jeden blok. Tady to zatím vyplníme celý. Jo, teď tady dáme jeden. Dva bloky, tak tady můžeme dát taky dva bloky a tady potřebujeme taky dva bloky, jo. To musíme udělat ještě tady dvakrát, s tím, že teda nemáme vlnu, takže já si skočím pro vlnu a budeme pokračovat. Takže, teď si teda uděláme nějakou tu souvislou střechu tady. Kde nám to bude pokračovat. Takže takhle. No a... musíme jít teda takhle, no. Tady by se nám to mělo změnit, dobře. Teď bychom tady mohli dát nějaký blok. Třeba tady takovej. Tak, tady ne. Tady dáme normální. Tady to odkopneme. Tak. Jo, tady teďka by mohli normálně takhle jeden blok tmavej, takhle jeden blok světlej, to by vůbec nebylo špatné. A tady může jít opět pro naši střechu takhle normálně prostě schodiště, neměl být problém. Tak. Propojený a takhle to musíme udělat na všech stranách. Jo, takže takhle hezky do vrchu. Uvidíme, jak to bude vypadat z dálky. No a jak to bude vypadat, až to bude celý. A pak tady si samozřejmě musíme vyplnit zbytek té střechy. Jo. Takže si myslím, že to takhle nějak vypadá docela zajímavě. Zkusíme ještě tamhle z naší věže se podívat. To bude vypadat na dálku. No a uvidíme. Tak.
No, já myslím, že dobrý, jo, že se to ještě nějak vyšperkuje, jo, a pak už to bude dobré. Když se to nějakým způsobem ještě došperkuje, tak to bude OK, jo. Takže si doděláme zbytek té střechy. Nějakým tím způsobem uvidíme, jak se nám to povede. Tak. Tady si myslím, že klidně může být. Tady. Já bych tady potřeboval místo toho jiný blok, no. Tak to budu muset udělat. Že tam zatím dáme jiný blok. Takže takhle. Takže takhle. Na to schod. Práceně schod. Tak. Tady si dáme tenhle ten tentokrát, tak. A teď místo toho si tady dáme takhle lešení. Tak. Tady si dáme takhle dva bloky. A na ty dva bloky si dáme takhle jednu lucernu, jo. Tak. Teď si můžeme odkopat to lešení. Dát si tady schod. A dodělat to tady na té poslední straně. Tak, no a už nám bude chybět jenom tady dodělat nějaký ty dekorační prvky. A budeme mít tu střechu jakž takž hotovou. Takže tady klidně dáme plnej. Tady ten určitě plný nechceme. A tady si dáme schod. Tak. Jo. Do toho nám tady vzniká takováhle mezírka. Takže tu určitě nechceme. Takže tady si dáme blok. Tady si dáme blok. Tady si dáme takhle. Tak. Takhle. Tady to odkopneme. Dáme tady určitě plný blok. Ten můžeme odkopnout. Na něho dáme takhle. Můžeme tady dát ten půl blok. Tak. Tady můžeme dát, i když tam by mohlo být taky světlo, jo. Akorát by nemuselo být na tom, ale může být tady normálně takhle. Tak. Opět tady blok. Blok, který je ošetřený. Na něm bychom mohli mít tak a tady bychom mohli mít opět blok. Blok ošetřený a na něm si dáme světýlko. Tak. Tady nám určitě bude stačit půl blok a na něm světýlko. A teď jsem spadnul ale hodně. A dostal jsem se nahoru. Tady už se nedostanu. Takže tady budu muset jeden blok odkopnout.
Tady ten. Tak. Teď. Tady mi nám taky stačil půl blok. Na něm takhle. Tak. Tady bychom to mohli mít až tady. Opět. Takhle. No a tady si to budeme muset ještě vykopnout. Tak to je lepší tady. A my jistě to už jen tak nespadneme. A tady si dáme půl blok. Tak. S tím, že to máme nějakým způsobem osvětlené. Takže se jdem podívat tamhle z toho stromu, jak to. No já myslím, že ta základní konstrukce té střechy nevypadá vůbec špatně tady odsud. Tak, podíváme se ještě z větší dálky. Takhle to vypadá z naší věže. Nebo teda věže z naší vyhlídky. Jo, takže takhle bude vypadat potom ten domeček. Postupně se ještě upraví. Takže se přesuneme a budeme zase přidávat nějaký dekorace a detaily.